Tak, jsem tady znovu s Theoravajanem na týden od 14. do 20. října. Kriste, pane, toto letí. Toto letí. Toto letí. Mně to letí. Vám to letět vůbec nemusí. A v každém případě jsem dneska takovej rozčarovaný. Musím říct, jako poslední dny se vždycky ráno probudím, jsem jako chvilku v pohodě a pak taková rozladěnost, jako kdyby mi praskly všechny struny, kdyby bylo housle, jo. Nejdřív by dělali pling, a pak by takhle všechny ty struny praskly. Tak se přesně cítím. Takže, a když jsem teď zasedal k tomuhle videu, tak jsem si říkal, co ty tady chceš sobě vyvěštit asi tak? Jo, asi v takový energii jsem dneska. A nevím ani, co bych tady měl jako věštit. Co bych tady měl jako věštit? A měl bych tady vůbec něco věštit? Já vám nevím, holky a kluci. Kluci a děvčata. Co já tady budu dneska vyvádět? Hele, já vyrovnám ty karty. A uvidím, možná netradičně šáhnu po jiných tady. Možná tím začnu, možná to by byl dobrý nápad. Kdo taky říkal, že to musí být týden co týden stejný. Ani nevím, jestli se mi chce dneska dělat nějaký tadyhle pičičmundy s těma kartičkama vedle. Uvidím, no musím si sednout trochu líp na to, že jo, tak kdyby náhodou. Takže. Napadlo mě vzít grožňanský mystérium. Na tyhle energie, co jinýho. Na tyhle energie, co jinýho. Tak za prvý. Když s grožňanským mystériem, tak se asi musím teda trošičku líp přeladit na krystalický jádro země. Na karmickou síť nade mnou. Pěkně si to spojit v srdci. A měřit se na zelený světlo grožňanskýho mystéria. A jako jít do nějaký úplně jiný dimenze. Skoro to vypadá, když utíkám z té reality teď. Ale já jdu hledat nějaký klíč přeci. Klíč. Klíč, tady je klíč. By pomohl. Tady je klíč, by pomohl. Liška. Tak. Liška. A já si tady vezmu k tomu tu svoji úžasnou knihu grožňanského mystéria. A podíváme se na lišku. Co nám tak jakoby chce povědět? Prostě si ji přečteme. Lišku předchází Maor. Trochu se jako Maor s tím tetováním teď přijdu. A následuje ji past. Tak. Klíčová slova jsou přehlížení a odpočinek jako nutnost. Charakteristika symbolu. Symbol odvádí pozornost člověka
od minulosti k současnému okamžiku. Navléká na mysl člověka pudové motivy, aby se zaobíral víc svou sexualitou, než hledáním nesmyslných příčin problémů. Jo. Jako já teď maluju, tady za mnou vysí, vysí pár nových obrázků, dva jsou tady domalovaný a jsou jako s tématou sexuality. Zrovna jsem si říkal, co mě vede k tomu prostě malat hambatý obrázky teď. Prostě říkám, potřebuju to dělat. To je ono, aby se člověk zabíral víc svou sexualitou a nehledal nesmyslné příčiny svých problémů. Což, jako, když to nějakou příčinu má, OK, ale když tvoje problémy příčinu nemají. Archetypální vhled do minulého života. To znamená, že něco jsem žil a tohle je něčím podobný. To znamená, nežil jsem přesně tohle, ten duch je podobný. Přehlížel si fakt, že máš děti. Oplodňoval si ženu neustále dokola. Měl si radost, že si můžeš užívat. Myslel sis, že děláš to nejlepší pro vztah. Musel si mít skutečně 6 dětí, ženě to zamklo ústa pro radost. Zajímavější je zisk pochopení. Je čas akce a je čas odpočinku. Odpočinek nelze vynechat. Je to jako s polem. I pole potřebuje odpočívat. Tak jako jak ještě dlouho mám odpočívat? Říkám si. Doporučení. Sviď si na cestu. Nespoléhej na to, že všechno víš. Dívej se dopředu. Plánuj jednotlivé kroky. Víc se raď se svým duchovním vedením. Nedělej zbrklé kroky. Prociťuj dvakrát. V podstatě by se dalo říct, 6x měř a 1x řeš. Ale do budoucnosti ten je fakt vtipný. Nespolehlivost stane tvým poznávacím znamením. Jakože, když se snažíš být spolehlivý, mění se to svým účinkem. Já jsem čekal minulý týden na 6 lidí na masáž, kteří nepřišli, nebo mluvili se nic, jako jo. A v mý budoucnosti se nespolehlivost stane poznávacím znamením? Co to jako znamená? Jakože, vy jste přišel, no to já jsem vůbec nečekal, že jste přišel na masáž. No tak počkej, to já si to musím všechno připravit. Ale já mám potom dalšího klienta, nebo jak to bude vypadat? Že se moje nespolehlivost stane poznávacím znamením. Tam, kde můžeme použít tento symbol, tam, kde se nestihlo něco dokončit, tam, kde je stále veselý úhel pohledu, tam, kde se zastavil čas, což v mém případě mám doma 3 hodiny a 2 mi tady stojí. A tohle jsem si říkal, neměl bych ty hodiny sundat teda? Opravit nejdou. Tam, kde není vývoj kupředu. Z terapeutického hlediska my jsme tenhle ten symbol použili k uctění rozbitých vztahů. Co znamená, přemaluju si tenhle symbol na papír
dám si ho na oltář a k němu třeba připíšu jména těch, kteří se týkají těch rozbitých vztahů. Zvláštnost symbolu, co znamená, když na vás bude působit ta negativní část toho karmického uzla, tak budete pociťovat ohrožení temnými silami, což nemusí být fakt nebo pravda. Může to být vaše vnitřní pravda, ten pocit ohrožení, ale neznamená to, že vás ve skutečnosti ohrožují. A budou vyvolávat otázku, ten karmický uzel bude vyvolávat otázku, když jsem zasvěcený do tohohle mystéria, a to je jedno jakýho, jo, do nějakého zasvěcení, to reiki a tohle a tamto, jaký vlastně má dosah v mém životě? Můžu bojovat s pocitem, že třeba vůbec žádnej, že tak, jak to dřív frčelo, teď to nefrčí, jo? A co se týká vztahu k andělům, tak je tady Vymachel, který trestá píchu v různých rovinách bytí, jako naši píchu. Tedy moji píchu třeba, jo? A není tedy jako na snadě, aby jsme mu poroučeli. Takže to vlastně vede člověka k zamyšlení, jestli jako se nesnaží poroučet duchovnímu světu, aby skákal, jak on si přeje. Což může být takový zajímavý aspekt toho příštího týdne. Pozor na ukopnutí. Prsty na nohou jsou tady exponovaný. Já jsem zapomněl vypnout zvuk na telefonu. No, asi to už nechám být. Co mi to píše? Kdo mi to píše? Aha, 95 nabídek prací. To mám co pak projít. V rodině, když by se podívali do rodinné karmy, tak ten příští týden budou potřebovat děti hodně jakoby pozornosti, větší. Bude jim potřeba dát i nějakou duchovní ochranu a můžete k tomu přivolat Vymachela. Pomocí tohohle symbolu jednoduše dá jim ochranu do snu. Zvlášť to bude poplatný tomu, kdo se narodil v roce 1970. No, takže to je liška. Odpočinek jako nutnost. Je čas akce a je čas odpočinku. Možná proto se mi ani nechce vlastně víc tady vykládat. Proto jsem cítil, že tyhle karty teď ne. Další liška nám bude asi tak jako bohatě stačit, si myslím. Nebo mě určitě teda. Někdy přehršle informací není dobrý. Liška. Možná být trošku jako víc liška počítá. Co vás napadne, když řeknete liška? Možná to je pro někoho duchovní ochránce. Možná má někdo doma lišku v mrazáku, protože plánoval z ní něco ušít. Já nevím. Možná máte doma starou hučku po babičce z liščí kůže. Možná vám liška chodí na slepice. V každém případě něco tady s tou liškou je. Třeba ve vašem okolí nějaká liška je. Tak pozor na ní. Mějte se pěkně. Pa. Naskokan z gástku, srdce mi buší, když vím, že po cestě, co jdu, se mění.